dějinách české rockové hudby se objevuje mnoho skupin, ale snad žádná z nich neodrážela tak přesně osud českého národa jako Visací zámek. Přišel v nesprávný čas na nesprávné místo a přesto dokázal vytvořit hodnoty, které přetrvaly skupinu samotnou. Vraťme se teď o čtvrtstoletí zpět do roku 1982 a pokusme se odkrýt pravdu o tomto nesmrtelném hudebním fenoménu. Jestli bylo pravý nebo je, stromy se hnuli. Čekáme v zástupu u klíčový krky, ale chodba je tmavá. Kdo ví kam vede? Běžíme, běžíme. Tenhle tým korytem. Končíme, možná už je. Strženým Dávidem. Běžíme, běžíme. Tenhle tým korytem. Čeká láska, jenomže ne sama. Čekání si v noci krání jinýma chlapama. Z piva vypadá pěna, můžu si něco psát. Všechno to zaspat,